Kniha džunglí, Ludvíkovo trápení. Toho rána nebyl opičí král Ludvík ve formě. Hra, kterou uspořádal předchozí večer, skončila hodně pozdě. Spal sotva hodinu či dvě a od chvíle, kdy vstal, ho trápila příšerná bolest hlavy. Pomalým krokem si to namířil do velkého bazénu v paláci, aby si dal studenou koupel. Když se ponořil mezi lekníny, probral se docela. Ale bolest hlavy nezmizela. A tak Ludvík zkusil sníst tucet banánů. To přeháníte, králi. V poslední době jste hrozně stloustl, připomněl mu jeho rádce. Necítím se dobře. Myslel jsem, že mi jídlo pomůže. Měl byste radši sportovat. Sport bych nepotřeboval, kdybych měl rytmus v těle, odpověděl Ludvík. O tohle šlo. Ludvík nebyl ve formě, protože ztratil rytmus. A bez rytmu se nedá tancovat. Co budu dělat? Žít bez tance je nemožné. Já potřebuju zpěv a tanec. V té chvíli přistoupilo ke králi několik opic. Veličenstvo, dupněte párkrát nohou a tleskněte. Určitě se to podaří. Ludvík poslechl, ale dost rychle se v rytmu ztratil. Aby mu pomohli, začali dva makakové hrát do taktu na bubínky. Přestaňte, zavřískl Ludvík. Kvůli tomu mě bolí hlava ještě víc. Nechte mě, vypořádám se s tím sám. Když se jeho kmen rozprchl do džungle, rozhodl se král posedět si na trůnu. Dlouhou dobu přemýšlel, jak si poradit s tím, co ho potkalo. Nakonec usnul. Najednou ho vzbudil silný hluk. Během té doby, kdy spal, nebe pokryly těžké tmavé mraky. Hlava už mě nebolí, radoval se Ludvík. V té chvíli začala bouřka. Kapky deště stále rychleji bušily do listí stromů. Ano, to je ten správný rytmus. Radoval se Ludvík a luskal prsty. Ludvík se zvedl a dal se do tance v rytmu padajícího deště. Na chvíli zahlédl svůj odraz v kaluži a vybuchl smíchy. Byl promočený, ale šťastný. Uzdravil se. Může se kdykoliv stát, že ztratíte rytmus, ale určitě se zase vrátí. Možná ve chvíli, kdy to nejmín čekáte. A přesně takhle to bylo i s Ludvíkem.